Every night I see you, I feel you. Já mám nějaký nový scope, ne, od 60, a to je za chvilku. Jaký No, já zmrdy ti teda říkám? můžu. Já jim mám zadarmo, jo, Kylu starou, paráda. Mám jenom na něj Kylu, no, bohužel. Ale aspoň to 11krát. Hej, šlik tam nějaký zmrdí. Taky se mám za borce. Jo, on sama někdo středí, jo. No. Tak počkej, počkej, čum na to, jo. Tak ho odvezem pěkně, aby to měl daleko. Chudák. A tady ho vyklopím. A už střílí, už střílí, už střílí. Ale nic nám neudělá, pořád jsme ještě v zóně. Kokot. Rozkvětaly jabláně negruši. Na jaký Roz... kopec jsi? Na tenhle nebo na ten vlevo? Na ten větší. Já A nevím, to spíš tady, asi... ne? A prostě tam odkud vleli uvidím. No tak to je ještě blíž, protože nemáš ten přibližovací, ale máš ten normální, Kylu starou. Tak to co nejblíž. No, tak já ti tady dám, vole, aspoň tak na ten kilometr, abys byl. Tak mě ho tam posaď, no. Jako... Tady do baráčku, to bude nejlepší. Tady nějaký bará, a jo. Nějaký poloviční baráček. Tady tě nikdo nebude čekat, a hlavně tady neuvidíš na město, takže ne. No, Tady vejš. jen běž věj, běž. Protože ty stěhačky dělají jinou práci. Tu pičo. Protože to Tady vypadá... si to můžeš i opřít. Po tohle. A jo. Tady to vypadá jak jiná válečná zóna. LOL, já dostal player deliver. A jo, odsa vidím na tu čtyřku perfektně, vole. Co je? Pozřeš nahej? Tady má, ne, to je jenom buk. Ber. Beru. Ještě mám nějaký náboj, jo, tady já soupravy ti dám. Pičo, ty náboje už si mi... Nemáš baťok, vole. Já nemám moje baťok, já mám jenom čtyři ty, vole. Počkej, počkej, vydrž. Klinty. Vydrž, vydrž, vydrž. Tak, máš ho tam. Danke. Už to k sobě beru. Já jsem ale vojášek, proč já nemám jakože ten, vole. Get the fuck off the side channel, mate. To tam na sebe mluví, vole, a nechápu, já to mám Já, vždycky... já. Teď jsem se mutnul doby. Dobrý, nevšimej si mě, jo? Pičo, zapřít. Zapři se, ty pičo. Teď jsem zapřený. Že musíš z toho? Ani ne. Já jsem od sebe hodil granát, mě se nechtěl jít zpátky. Jsi kokos. Hele, tak jako zatím nic nevidím. Já ve Já co... jsem blbej, počkej. Hovno vidím, ale já nevím, jestli jsem mrtvý. Počkej, jsem se dát náměr. Počkej, zůstaň tam hlavně, v klidu, v klidu. Však jsem tady, vole, nekřičám. Já něco chci zkusit. Proč mi to nepíše, kolik to je metrů? Ten... Jakože... Protože to je vymrdaně bugnutý, vole. Na to se vyser, vole. Musíš si vždycky dát mapu. Tak nějak zamířit tam, kde chceš to, střílet, dát trl a pravej. Pravím. Nebo levej, myslím, že. Koukám na čtyřku, takže čtyřka je... Ne, kurva, A ta závěš! přibliž si tu mapu, jinak jsi špičí. Jo, ale počkej, hledám čtvrtou věž, tady nemůžu najít to. Tak jsem buď slepý, nebo... Děláš si prdel. Jízdu. Čtvrtou věž, vždyť je to ta hlavní věž. Nevím, ale já právě na ní perfektně vidím, vole, ale tady je jenom jednička, to je jenom A to počkej. bude asi, to bude kolem toho litra. Víc ne, jakoby do dálky. Počkej, já se to vyzkouším, ale vydrž. Ale ne, neskoušej to, tak si tam mluve, Ježíši Kriste, to jsi fakt tak debilní, že Drž nevíš, jak piču, se to kurva! označuje. Já... Tak si to označ, ne, A já to se to... kurva, běž do pičí. Jo, už vím jak, dobrý, Počkej, už to chápu. už to chápeš? Jo, už to chápu, dobrý. No, konečně, já chci něco vyzkoušet. 600 metrů... K trojce to je... Litr. Pohoda. Pičo! To mám nastavený na 4 kilometry, já se tak vidím, vole, tak na litr, ty vole. Jo, však vydrž, já ti něco dovezu. Teda pokud se tam Ale dostaneš nevím, jestli bez... jako by tam byla mlha, prostě. Já jsem se vyboural do píči. Ty máš furt to auto? Mám, no. Spouš mi tady vrčí motor. Nechceš mi jedna proti? Ne.
Tak to jsi čurák. Já tady půjdu, vole, 500 metrů, vole. To zvládneš, že 500 metrů není moc, vole. To jo, ale ty nemáš na zádech, vole, takovouhle ostřelovačku. Tady je 400. Jo, i když kecám, máš. Mám, no. Tyka jsem viděl někoho, a jednoho vidím, vole. Takže prostřelím tu zeď, jo, říkáš. Prostřelíš. Úplně v klidu, tohle je APS-kový, to prostřelí cokoliv. To prostřelí kompletně barák. Skrz naskrz. Železo to projde první stěnou. Železnou stěnou to projde jenom jednou stěnou. Mrzí, tak tam byl zmrt ve 400, viděl jsem, jak jsem prosákl skrz zeď, vole, ale jako prej nic, no. Protože mám málo FPS. Za chvilku jsem u tebe. Jo, běž. Víš, co ti nesu? Pičo, zmrzlinu. Jmenuje se to LRPS. Scope, ne? Mhm. Ale mám, ale vzal jsem si tu starou, víš? Ne tu APS-kovou, ale tu normální, tu starou, co mám ještě zadarmo. Tak mě by zajímalo, jestli ten scope na to půjde dát. Oh. Tady jde zmrt dolů. No tak. A hlavně nestříjej rychle, jo. Těch nábojů není nekonečno. Ano. A mám dost nábojů jinak. No ne, ale radši, no protože jsem si vzal ammo, jakoby. Jo, takže máš prostě, jakoby, dejme tomu 7 zásobníků, ale co to je, vole, když nebudeš pořádně mířit, tak netrfíš ani hovno. Pičo, no tak, to musí být trefa. Hej, normálně jsem prostě viděl, tady se tam hýbil, já jsem se moc zranil, má, nevím. Ne, tady ta zbraň zabíjí na ránu, to ses nemohl trefit tím pádem. Tím ho můžeš trefit do palce u nohy, vole, a střelí mu to celou nohu. Jo, trefuju se, ale jakoby někdo teďka střílí po mně, vole. Ale nevím, kde. Au! To auto vedle mě bouchlo, vole. Jo, oni šli po autu, ne po tobě. Vypomeň, co střílí, tady. Vypomeň, co střílí, vole. Nejsem mrtvý, vole, počkej. Zahákl jsem se z kope. Where is the zmrt? Všem jsou mrtvoli. No tamhle jsou naši, když lidé by nepřát, tak je taky kavle postřílím všechno. Ty píčo. Vedle tebe jo, ale, byl nic počkej, proti, ale vidím, vedle tebe byl nepřítel. Vidím nepřítele, počkej. Kurva. Hej, nechci ti nic říkat, ale asi tak 120 metrů byl od tebe nepřítel, jo? Jo. Teď jsem ho zabil. No to jsi dobrý. Moc vysoko, počkej. Yes! Zabil jsem ho! Nezví, já mu ucho... Drž piču, kurva, mám radost! Všimnul jsem si, že to zabil. Ty pičo, prej 646 metrů, to je ještě hovno, já vím. No hej, pojď sem, tady odsud budeš tě, tady máš lepší výhled. Počkej. Sem pojď, tady máš lepší výhled, jsem za tebou. Tady, pojď. Už vidím mu. Vy jsi mě ani neviděl, bo, kdybych tady takhle ležel. Já ti vidím, že máš vole, to ten... No já vím, ale říkám, že kdybych tady normálně takhle ležel, tak bys si mě ani nevšiml. No tak vole, pochopitelně, když máš jackala, nebo jak jsem říkal. Lehni si vedle mě a prosím tě, zkus sundat z toho ten scope. Sundám z toho všechno. Ne, jenom scope. Já vím, si dělám prdel. No. Tak abych ho viděl na zemi. Kurva, já ho nevidím, počkej. Tak je nepode mnou, vole. To říkám. Pičo, taká kotko, vole, quickscope, jiný vesmír. Zkus si ho vzít. Máš ho? Mám ho, no. Jde na to dát? No, dám. Ty pičo, vole, tak to máš, vole, 25krát, jo? Dobrý. A jo, ty vole. Ty pičo, a teďka tam to, jak no. Jsem, teďka, jak jsem tam toho... Takže mi říkej, já ti budu říkat metry, jo, vždycky, jenom mi řekni, kam koukáš. A, okej, okay, no. Teďka koukám na, jak je věc číslo 4, tak napravo to je nějaký špitál, tam jsem jednou zabal na střeše, vole. A to je prej 600 metrů, vole, 640 něco, to jsem koukal.
Ale mě zajímá něco jinačího teďka trošku, počkej. Ne, dobrý, tam nikdo není, tam je náš. Ne, žádný zub. Jinak žádný načí zmrdy nevidím, vole. Čekám, vidím, vidím, na protější věži, vole, tam. Číslo. Je po něm. Yes! Dobře, ty. Ty pičo! 645 to byl. Hele, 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 jednoho máme tam na střeše. U nemocnice. Počkej, nabijím, nabijím, vydrž. A ty za to taky něco dostáváš? Jo, expi za to, že ti je hledám. Aha, u nemocnice na střeše, jo? Jo, jeden se tam schovává za tím. Na něho ser, on nevyleze, a byl na sránu. Myslíš tam, jak jsou takový ty ventilátory, taky ty šachty, no co to je? No, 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 no. Kde tam je schovaný? Asi ano. Čtyřka, nic. Co to mě baví celkem tady to? Čekej, velká nemocnice, jak na tom vypadá? Nic, na velký nemocnici ne, na dvojice někdo? Ne. Tam to je dokrupý, vole, tím little prdem. Vidím našeho počkejčí, na pravou, na, počkej, Azimut nevím, který je. Počkej. U čeho to je? Co tam dva? Je tam takovej... Mám ho. Takovej žlutej pičo, co to je jeřáb, vole. Teďka jde nazad dolů, u toho jsem nesejmu. Tam byl strom. Ale sejmu jsem jednoho. Jo, žlutej jeřáb už. No, žlutej jeřáb, no, tam jak ta střecha, tak tam jsem teďka sejmu jednoho. A jeden šel dolů po schodech, ale tam už dál potom nevidím asi. Ne, tam neuvidíš, to je tamhle napravo, to je okno. Počká. Já to okno budu hlídat, když tak. A jo, tam je okno, no. No tam vylezeš, jo, jinudy nemůže. No jasně. Buď nahoru, nebo vole tím oknem. Pičo, jiný vesmír. Škoda, že nevidím dál, vole, protože já to mám na sobě na 4 kiláky, ale vidím asi na 2, vole. Hele, je na tý střeše. Vidíš ho tam? Už to otáčím, vydrž. Jak je vidím, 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 vidím. Jo, vidíš ho tam ležet? Tak ho prostřel. Kurva, trochu vedle. Nechci tak rychle, počkej si. Mám poslední náboj, vole. Tamhle je, už ho vidím. Can I get to bylo, to bylo přesně na místo, kde byl on, vole. Vždycky nabijím, vole. Nebylo, nebylo, to bys ho zabil, já ti říkám, že to je prostřelý, vole. Že říkám, já, počkej. Tamhle je, vidím ho. Vydrž, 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 vydrž. A, je trochu zabugovaný na mým... Utíká, utíká. Utíká, jde dolů. Ty vole! Ne, utek, nestřílej, nestřílej, utek. Zmrt. To nemá cenu. Zmrt. Hledám dalšího. Trojka, čistá. Já bych chodil ještě na té věži jeden. Teďka půjde na to, půjde na to. Hele, před náma na věži. Před náma, za jedničkou. Míří na nás. Už ho vidím, už ho vidím. Míří na nás, vidíš ho? Střílej. Ty vole, minul jsem, nabím. Počkej, kurva! Ty pičus. Už ho vidím. No tak. Yes! Je mrtvej. Potvrdzuju smrt. Ale jeden na štyřce nahoře. U dveří. Vešel do dveří. Už ho vidím, už ho vidím. Čumí dolů. Kurva, stůj. Počkej si, pál. Ty vole, trochu vedle. Kurva. Jsou tam dva, nabijím. Kurva! No. Jiný stres. Stůj, zastav se na chvilku. Ten z toho musí mít trochu mindfuck. Teďka se schoval za to, no. Čurák, který. No já ho s tímhle neprostřelím, já nemám tu střelovanou. Aha. No já ani nevím, kde přesně, že ho zatím je, takže já ho taky ne. Vylez mrde, kurá, štípe mě okol, ty vezu na teka. Já hledám další. Já taky. Ty pičo. Ty pičo, ty pičo. Kolik už jsem... Vždycky jednou vidím dveřích, jednou vidím dveří, dáme dole, jak jsou baráky. Na dvojce jich je strašně moc. Sorry, teďka tam lidem dveří, ale vydrž. Dole jakoby pod čtyřkou, jak jsou tam takový ty bytovky moc. Tak tam vole píkuje z dveří ty vole, ale jak netr... Já ti nic říkal, ale na dvojce jich máš asi 5. Na dvojce, kde je dvojka? Čtyřka. Na levo. Už ji vidím, no, ale to mám úplně zamlžený pomalu. Kurva, vidím tam jenom... No vidím skoro velkou píču, takže to povím.
To potom uvidíš vůle na záznamu. Jakým záznamu? To je jedno. Hej, já tě zbijem! Proč? Ty děláš záznam. Dělám záznam. To je ze zvyku to říkám, víš? Ty vole, na ty čerce už ty vole, já do něj střílim, ale neprostřelím to, že jo? Piču. Kde jste? Kuťa, kuťa. Mrtky. Je to 859 metrů. Ta dvojka? Jo. Piče! Tam na kamenu teďka před náma. Kurva. Počkej, počkej. To je na kamenu, to já... Čo? Už ho vidím, už ho vidím. Kurva, já nemám nabito. Má to. Co jsem, počkej, já jsem ho zabil, proč mi to nedalo kill? Nezabil. Viděl jsem, jak z něj vystříkla krev a padl. Při sám bohu. No, tak to musel být, ale někdo jiný ho musel zabít. Ty vole, to je pech, ty vole. Už vidím jednou v okně. Jo, já po něm pálím taky. Vyhle si jednou... Já nemám průstřelový, že jo, já to zkouším vícekrát, ty to tak nestřílej jako já. Protože jinak to je v prdeli, si dělej do náboje. Kurva, tam se to má vidím, ale vidím takový obrys vole z něho. Hele, a před náma je na tom, u toho šutru jeden. Au. Jo, za náma jeden. Oba dva mrtví. Pičo. Všiml jsem se nám. On si nás obešel, buzeran. Zmrt. Tak jakou chceš zbraň? No a tady ta mi zatím nejvíc vyhovovala, ale mi nejvíc spíš seré. Že nevidím na to dálku, kterou tam mám nastavenou, vole, a vidím tam jakoby mlhu, vole, to mě nejvíce jde, vole. Víš co, já pro tebe koupím jinou zbraň, protože já taky mohu koupit znovu. Ale zas by nebyla s tím skoupem, že jo? No jasně, no.